toto je dobrá myšlienka, ľudia sa majú pochváliť, ľudia sa majú odmeňovať, takže začneme kategóriou parkovacie domy a parkovacie garáže a parkovacie domy, parkovacie plochy. Tak, dúfam, že sú tu aj odmenení. Tak, začneme v tejto kategórii od 3. miesta. Parkovište a parku Sekerovi Vili Ridek Mistek. Máme na 3. mieste Ridek Mistek. Je tu niekto? Takže odovzdá, predseda to odovzdá dodatočne vo Fritku Misku. On má k tomu blízko, že? No, ideme na ďalšiu kategóriu. Kategóriu miesto 2. Komisia rozhodla, pozerala i na hodnotenie verejnosti, ale v tým hodnotení verejnosti je to vždy tak, ako aj keď je Let's Dance. Tancujú dobre, ale SMS-ky chodia úplne od kamarátov, takže my sme pozerali na to odborným okom, takže sme a medzinárodná teda komisia, ktorá skutočne bola veľmi prísna na to, tak sme pozerali na to odborným okom a rozhodli sme na 2. mieste parking rajdu štadiónu Mladá Boleslav. Poprosím Renču o krátky hodnotenie, prečo to tak bolo. Vidieť, jak sme robili toto hodnotenie. Protože tu Mladá Boleslav je, tak já mám za úkol říct, co se nám líbilo, co se nám nelíbilo. Takže jako P+R tam jsme viděli nedostatečné navádění a fakticky pouze bylo zjištěno, že je tam návaznost na jednu zastávku MHD, nikoli dopravní terminál, co nám nebylo nějak zodpovězeno. Dalším důvodem bylo, že zde není veřejné WC a není jednoznačné barevné značení pater, takže taková špatná navigace v tom objektu. A to si myslím, že stačí. Takže blahoželáme, to myslím, že to bolo vecné, jednoduché. Ďakujeme. A na prvom mieste v tejto kategórii sa umiestnila Arena Parking Pardubice. Poprosím fanfári. Kde máme? Kde máme? Pán ředitel odjel. Pán ředitel sa bojí prevzať nejaké ocenenie. Takže áno, poprosím Renču, nech povie pár slov o tomto návrhu. Tak, byť to nejsou, tak hodnotící komise, výběrová komise zvažovala lokalitu, to znamená centrum a blízko sportoviště, komplexnost daného objektu. To, že je zde dostupné veřejné WC, mají krásně barevně odlišené podlaží a čtení registračních značek, řekněme, že to jsme vnímali jako takové trošku nebezpečí, bylo to, že vstup do toho objektu nebyl nějak zabezpečen, byl volně přístupný, nebylo to třeba na tu parkovací kartu, která vyjede z toho automatu. Takže za nás děkujeme. Ďakujem, Renča to zvládla výborne. Zatlieskajte, keď už Arena Pardubice, ja som bol tam rok na... Ale dobrý deň, krásna dáma, ahoj. A som hovoril, že Petra Liška tu nie je, ale pozri sa, ale tu je. Výborne, ideme na ďalšiu kategóriu. Ja teda nemám okuliare, ale myslím, že kategória mestská parkovacia politika. Takže ideme na 3. miesto. Riešenie parkovania, to bude po slovensky, teda riešenie parkovania v meste Kromieříž. FTT preberá, že? FTT Roman je tu. Zatlieskame. Romane, bravšiu. Zostaň tu s nami, vyfotíš sa s nami. Toto to bude troška rýchlejšie, poprosím asistenta, aby mi odozdal 2. miesto. Tu nebudeme okolo toho moc debatiť, tak Kromieříž sa nám páčil vyššie ako, čo tam boli hustopeče, že? No tak. Komisia rozhodla, musí sa uspokojiť. Na 2. mieste v tejto kategórii je systém parkovania mesta Jihlavy.
Máme tu ich hlavu. Máme tu ich hlavu. Pekno. Gratulujem. Takže přidávam a gratuluju. Postavte sa tu nám. No a mestská parkovacia politika, ktorá sa nám páčila úplne najviac, na prvom mieste sa umiestnila parkovací systém mesto Tábor. Tábor tu máme. Michal, ten sa zhostil aj prezentácia, aj všetko. Teba čakajú doma iba odmeny. Takže blahopřeju. Je to trošku moje. Je to, Peťa hovorí, že poď sa s nami vyfotiť. Poď sa s nami vyfotiť, zaspievaj nám, vždy prvý nám musí zaspievať od Tábora až k nám. Poď tuto, usmievajte sa všetci. Poďme na to. Tak ideme na poslednú kategóriu, ktorú naša komisia hodnotila, je to kategória nástroje a inovácie. Takže tu tretie miesto naša komisia rozhodla, pretože sme pozerali na plusy, minusy. Operátor ICT Team, dátová integrácia parkoviť ve spánovej oblasti Prahy. Začínám vám blahopřeju. Kam se vám postavit? Postavte sa tu medzi nás. Úsmev. Tak ešte... Parking, první dátová platforma, Peťová Verka. Je to Peťová Verka? Je to Peťová Verka. Dobro, už to napíšu. Blahoželáme. No, poď tu medzi nás. Poď tu medzi nás. Fanfári, poprosím fanfári. Máme fanfári. Nemáš kujaru? Ja som, že máš doma kujaru. Takže ideme na to. FTT, prvé miesto v tejto kategórii nástroje a inovácie. FTT, virtuálny parkovací automat. Ďakujem. Tak Roman, další medailu. Blahopřeju. Blahoželáme. Ďakujeme odmenení v tejto kategórii a ešte vás poprosím o chvíľku klidu, pretože máme ešte mimoriadnu cenu, skutočne mimoriadny človek, mimoriadna cena, mimoriadne zásluhy za mimoriadny prínos v oblasti osvety verejnosti v parkovacej politiky prostredníctvom tvorby na YouTube a sociálnych sítích. Sme odmenili Petra Sinka, takže skúste mu zobrať fotoaparáty, skúste mu zobrať, zatlieskame, silnejšie zatlieskame, nech žije Peťo. To je mimoriadna cena, prosím vás, naši youtuberi stávajú, tak sa stávajú youtuberi. A děkuju moc. A ja ti blahoželám. A ja by som ťa poprosil, každý prvý to mal zaspievať, nikto nespieval, keby si nás zaspieval aj Sinku, Sinku. Takže prosím vás, písnička Ach, Sinku, Sinku. To my ti pomôžeme, neboj, no. Ach, Sinku, Sinku, dovali si. Ach, Sinku, Sinku, dovali si. Neviete poznať slova. Orali si taký česeta, orali si, oral sem, oral, ale málo, oral sem, oral, ale málo. YouTube kanál se nám porouchal. No ale tak to ne, Ale prosím vás, to
i České parkovací asociaci a Slovenské parkovací asociaci. Poďakuj rodine, tak sa to robí. Děkuji rodině, manželce, tady hodnotící komisi, jo, a všem ostatním za mimořádné udělení ceny. No a doufejme, že se tady budeme vídat i nadále a ještě v hodnějším a v hojnějším počtu. A samozřejmě Petrovi Horskému, protože to, co on strávil se mnou na tom telefonu, tak to je prostě neskutečné. Petře, děkuji. Petře, děkuji. Petře, děkuji. Peter Nahrad. Ticho. Takže toľko naša komisia, myslím, že všetci boli spokojní, dúfam, že aj náš youtuber. Chop sa tej techniky, ako by si ešte dotočil, čo treba. Ďakujem našej komisie medzinárodnej, takže teším sa na pekný večer a odozdávam slovo predsedovi České parkovacie Petrovi Horskému. Děkuji za slovo, děkuji za mikrofon a my uděláme ještě poslední část. Milané, mluvím já teďka, jo? Uděláme poslední část vlastně dnešního programu oficiálního a to je, že bychom rádi přivítali nové členy České parkovací asociace. Už to dneska padlo, že vlastně od poslední konference jsme přivítali 3 členy. Já začnu od integrované dopravy Středočeského kraje, příspěvková organizace, kteří se k nám přidali letos na jaře. Bohužel paní Želka Jiránsková, která měla přebírat tuhle cenu, měla dneska přinášet, onemocnila, takže já si tohle kladu na balíček diplomů, které budu potom předávat osobně. No a jdem na členy, které by tady měly být. A poprosím technické služby Zlín. Nejsou. Technické služby Zlín, jo? No. To se to nevím, že to někdo byl. Hlavně zaplatit. Ne, zaplatit. Poprosím váš magistrátu, aby zastoupil jím řízenou organizaci a převzal si vlastně jednak takový pamětní list a jednak ne fakturu. Já nepomůžem, to je tu říkal. Jmenovací deklár. Aby platili prostě, no. Ale ty jsi hrozný. Je to takovýhle monumenti na památku vlastně přijetí. Plaketa, děkuju. Já už to mám za dnešek dost prostě. Jo, takže strašně moc děkuju a já tu cenu předám technickým službám, protože mě nenáleží, určitě. Jo? Tak jo, děkuju moc krát. Já děkuju a poprosím, až cenu budete předávat, tak jedným jménem pokárejte za neúčast. Děkuju. Samozřejmě. Děkuju. Tak a posledním členem, který se k nám přidal, je společnost Antony Epp SRO. Je tu pan Daněk. Takže, pane Daněk, já vás vítám mezi námi a jako obvykle už se to jmenuje Plaketa a upomínkový list. Takže děkuju, že jste k nám zavítal. Poprosím kolegy, aby to zdokumentovali a jestli chcete pár slov. Děkuji moc krát za přivítání, jsem určitě rád, že jsme se stali členy. Minimálně mají zkušenost z dnešní konferenci, je suprová. Řekl bych asi, co jsme byli na všech možných konferencích, tak konečně nějaká firma nám dává smysl. Takže přeji dobrou zábavu a uvidíme se zítra. Mějte se.